Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Já, sorry, já jsem pil. A máme tady třetí pokračování a snad možná už poslední, to ještě teda zjistíme a uvidíme. A posledně jsme teda krásně šetřili, mám skoro 110 milionů, takže těch 200 dám. Já si věřím a Venda očividně jako začíná mít zálibu v zabíjení. Aaron, tohle to všechno koupíme. Já tady se snažím teda zabíjet, protože tady na nás nějaký útoky se dávají, ale to nevadí. Jo, dobře, jdeme do Underworldu a to koupíme. Ono tady bude pak dvojitý, ale na to už nemám. Počkej, ty jsi to koupila dřív jak já. No, tak ty jsi zabíjel. Cože? No to ne. No to asi jo. Já mám ještě 33, tak ještě nemám na to. Nekoupíš nic, jdem se vrátit a sakra. Třeba už tam budou nějaký ty miliony opět. A třeba to už jako, koupíme. Já si myslím, že teďko ty prachy pojdou ještě, no jako já už mám 10 mega dalších, jo. Já si 20. Myslím, teď to půjde ještě rychleji. Ještě půjdeš upadem. Spíše mě teda fakt štve, co jako fakt mě na tom úplně vytáčí, je to, že to mám strašně daleko vlastně od těch portálů nebo od těch schodů, že vlastně mě nás jenom vyjde a jsem tam a já. Jako co si budem, tady potom jakoby si můžeš koupit, jestli chceš za 300 robuxů, že ti to automaticky si ti to bude přidávat na účet, jo. Zbytečný. Ale prostě 300 robuxů je dost na to, no. Zbytečný si myslím, takže já si prostě počkám, budu se si pomalu šetřit, jinak zajímá mě, jestli všechny zase opět jsou ohnivý, ohnivý, jasný, jo, všichni jsou ohnivý, i myslím, že tenhle ten rádiovej, nebo co to rádiovej. Bylo, rádium bylo, myslím. Maki, to musíš tam poslouchat rádio u toho. Rádio a pustíme si třeba, nevím co. Počkej, já tady možná někoho zabiju. Dobře. Tak si zabijej, já si jdu hezky pro penízky. A možná bych si mohla vzít teda nějakou zbraň, když si tady hezky tak přesně jako jakože pokoupil, tak bych to taky mohla využít. A mohla bys, no. Mohla právě. Bych jako zabít. Mě? Já si štáhla, vidím tě. Mě nebo koho? Někoho jsem řekla. Já už jsem slyšel, že mě. Já bych se ani nedivil. O, už mám 41. 33 dokonce. Jo. Zitku zabijem. Tak jo. Počkej, já potřebuji radši možná pistolku. Kurňa. To Makina ani nedutá. Ne, protože se mi nabíjí zbraně a strašně to dlouho trvá. Jo no. Tak jo, Maki, jdeme radši možná se na ty prachy, jo. Na to a jdem si pro další penízky, tohle hezky uklidíme. Schováme sice, aby mě zajímalo, kam jsme to schovali, jo. Oh, já už mám 61 a budu mít rychlej to, co má, co nemá Maki. To vůbec nevadí, mám 63. Jak jakože nevadí, to tady máš řvát, že ti to vadí? Ježišmarja, fakt mi to nevadí. To je divný. Že jo. Hele, mám tady nějaký bílej. Koupím třeba tenhle. Ten jsem si koupil. Já jsem sakra! Já myslím, že ne, právě že půjdeš jako od kraje, jako vždycky. Ne. Sakra, chtěla jsem ho trošku dopéct, chápeme se. Bohužel ne. Makina mě chtěla dopéct, takže jo. Si chtěla, aby ze mě bylo kuřecí stehínko. Těším se, až budu dělat kuřátko. Ano. Asi ho budu dělat zítra. Dobře. S rýží. Tak jo. Nebo s hranolkama. Beru. No. Začínám na to mít chuť, takže ne. Já mám začínám mít hlad. Začínáš mít hlad. Dám ti návrh. Buď si můžeš dát čínu, anebo vepřový plátek s rýží na to... haubách. Tak já si dám čínu, ty si dáš rýži. Dobře. Sorry lidi, že jako tady plánujem, ale prostě... Víte, co, musíme se o tom někdy bavit, chápete? Když hrajete, dostanete hlad. Dostanete hlad, ano. Popcorn stále nemám, Doritos jsem už snědla, takže už tady mám jenom pití. Jako já popcorn tady stále mám, jako no, ale... Tak málo asi jíš. Popcorn není večeře. No, nebo... Může být. Včera jsem se z toho třeba najedla. Jo, to je pravda. Dáme tady kadmium drill, krásný zelený, bude taky ohnivý. Ten jdu taky kupovat tady, hele. Bum. Ej, nebo pič se. Mám to. Barikád Vols. K čemu tady ti jsou barikád Vols, když se k tobě nedostanou? Nevím, k čemu jsou ty barikády, no.
Nechápu. Nevím, zvláštní. A pak tady můžu koupit nějaký Dark Heart. Jo, jo, jo. Čekej, koupím to, schvát, co to je. Oh, hele, meč. Tak na to nemám. To jsem musel koupit já jenom, je protože já jsem fighter zase, že jo. Hele. Pravda. Koukej. Ukáž. Vodní přehlídka s mečem. Černý meč. To vypadá jak tohle. Zkusit, koukej se. Vidíte, to vypadá jak tohle. Ale na dva hity? Vždyť jsem ti pomohla. Počkej. Schválně. Hele, Zitka. Ježíš, chudák. Mrtvá. A dělá to takovýhle efekty, víš, to je super. Jo, jo, zajímavý. Proč ležíš? Protože jsem chtěl. Dobře. No nic, já jdu koupit, teda jdu si vybrat penízky a jdu koupit opět nějaký za 45, protože no, sice možná si počkám na těch 60, ano, koupíme za těch 60. Já už můžu za 50, co tam ještě je koupit. Ještě tam je nějaký za 50? Jo, jo, jo. Ne. Budu ho mít dřív jak maky. Jo, tamhle tam. Já budu... Ne, ono to stojí 65, kurňa. A to bys se nechtěl. Nevadí, jak se vrátím a budu to mít. Dobrý, no takže jo, no. Za 65 už jenom a pak nevím, co budem dělat. No to já taky ne, asi bude konec. Ne, ty musíš za těch 200 milionů, ty musíš sehnat 200 mega. Tak budeme čekat a třeba to budu mít, že jo. Klasicky, že? No tak co jinýho máš dělat? Jo, to je tady pravda. Pak za 100. Finish a... Underworld. Fakt? Jo. Takže abych našetřila 300 milionů, jupí. Přesně tak. Tak jo no, tak koupíme ještě za těch 45 a pak si dáme velkou, velkou pauzu, u vás to bude prostě vteřinka, pro nás to bude celkem dlouhá doba, ale já to našetřím, lidi, věřte mi, já to fakt našetřím. A pak? A chci ne. V tomhletom dílu, za kolik to stalo, ne 50, nechoď tam maky, stálo to 50 milionů. A já to prostě našetřím, tenhle díl. Takže jdeme pro ten poslední a pak ty už na jenom... to máš? No. Jo, ty jsi koupila nejdřív těch 65, no. No. Smetek. Tan, ta, tan, tam. Tak jo. A odteď ven do, jdu šetřit. Jo, a tamhle mám ještě nějaký Underworld... Co to je, tam to nevidím. Kde? Statue. Tady na začátku. No to máš za 150. Ty, no. Takže ne 300, ale 450, takže to bude ještě delší pauza. Takže... Ale já mám třeba ten finish Andrew taky za stováka, ale myslím si, že to bude kravina, že dokupat nemusíme. No ale já potřebuji těch 200 stynek. No, to potřebuješ, no. No, takže jdeme lidi šetřit. Máme krásných 200 tisíc, takže jdeme do, jdu to kupovat. 200 tisíc? Teda 200 milionů. Je to úplně nahoře, že jo? Jo. Dobře, ty schody teďka musíme vyběhnout. Já jsem si říkal, jestli těch 200 milionů mám taky utratit, nebo na to kašlat a koupit tady něco na tom můžeš gravity ostrově. Coil, nevím. Oh. Teďka to tady bude... to zase tak není, jakože tady stromy, island, to je ve vzduchu teleport. Právě. No je to ve vzduchu. Já jsem si myslel, že jde celou dobu jako tam někde u vody. Akorát nechci nic říkat. Je to drahý jako hovado. Ty částky? Co si budem? Budem to muset, nebo budeme to potřebovat? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že taky ne. Takže já tady hezky takhle dokoupím. Nějaký kravinky, viď? Já přesně tak. A končíme to. Protože, no to nemám. No to... Počkej, já ti nějaký tady něco koupím. Tohle ti klidně taky koupím. A tady. Šup. Je to super. Je jako... masakr, co si budem? A hlavně, jako my si tady museli strašně dlouho čekat vůbec celkově. Jo, to jo, ale musíte nechat, že to fakt krásný výhled, ale na to čekání to nestojí za to. Takže tohle bude poslední díl, nebo tohle je prostě konečná. A šetřit dál nebudem, prostě jasný, půjdeme tady dál šetřit a čus. Náš cíl byl mít 200 milionů, což jsme měli, splnili a takhle to i zůstane. A nebo jestli chceš, jestli možná chceš. Těch 100 mega, ty bych možná 100 mega. Mohl našetřit, podle mě tam dole mít budu. Tak aspoň jako jeden, že jsme koupili, jo. No jako v tom, já jsem chtěl říct, že ne druh, v tom Underworldu.
Mám 212. Dobře. Tak to jsem nečekal. Já jenom 100. Tak schválně, já to jdu koupit, uvidíme. Kolik stojí nahoře, řekni mi nějakou částku. Asi 500. Tak na to nemám. Aha, já jsem udělal ten Underworld a nic mi to nedalo. Jenom mi to dal badge. Jako... Jo, v tom černém portálu, myslíš? No, úplně nic, nic jsem nedostal. Škoda. Takže škoda. Asi nic už. OK. Tak tady to teda končíme, doufám, že se vám to líbilo nám moc. Bylo fajn, že se doplňujete, prostě se musíte doplňovat, což je úplně super. A takže lidi, mějte se krásně a uvidíme se další videa. Snad bude zase nějaký takovýhle podobný tycoon, by se mohl najít. Bylo by to fajn takhle pro ty dva hráče, moc jich není, ale bylo by to fajn. Takže se mějte krásně a čus. Čus.